Já běžím, teda ještě ne. Už běžím! Hej, jsme na Dairy, takže dáme trochu blíž, nice. Už běžím, běž. Já běžím taky. Já se tak bojím. No. Já jsem teďko mám úplně to celý posral. Já jsem si vybíral skill a on mi blikal to kvéčko, já jsem si ho málem vybral. Počkej. I can't believe we are doing this. Pojď. Jelej! Už jelej. Nesmí nás tady najít, ty vole. Teraz nejdu, neboj. I'm okay. Pojď, jebej. Jseš blíž, trošku si couvni. To jde. Já mám plný život, takže to je dobrý. Doufám, že mi to nebude divný a nepůjdu tady pro investigatovat. To ne. To je v pohodě. Jseš blíž. To je jedno, to dáváme tak jako tak. Já to beru, jo? OK. Já jdu na bot. Pojďme oba na bot. Já jdu na top. OK. Holy fucking shit, I can't believe we made it. Počkej, neříkal jsi, půjdeš do džungle? Jo, jdeš, mi to nedošlo, že jsme na Dire straně. Morbid maska, jo. Nice. Hej, já mám kill, možná, to je kill, to musím dát, pojď, ne. Jsem tady narazil na Duma a zabil jsem mu dvěma ránama a zbývala mu jedna rána, byl by mrtvý, ale zdrhnul mi. Hej, zabij ho, běž ho zabít. Holy fucking shit! Oh, nice! Musím použít Aegis. Neříkej, že... Jej, dobrý, použiju zároveň Aegis. Nice, to už chceme taky... Nice! Ale Battle Hunger, no to ne, já jsem skoro mrtvej. This is so cute, you little nigga. Hey, rekrou. A zabili jsme tady kuňku v lese. Kuňku. Zabil jsem snipera. Shit. Fuck. To chceme! Ne! Joj! Nice! Ne, Doom ne! Jo, dali jsme oba dva! Doufám, že přežije Lion, já jsem málem umřel, ale přežil jsem nakonec. Jo, je. Je ta. Tak ho děl. Doufám, že mě neviděl nikdo. Vidíš, v džungli je Doom a... Lion je sám proti... Už je skoro mrtvej ten nož. Welcome to Ursa. Zase tam přišel ten Lion, aby si vzal ty XP, ale okej. Dávám jen spodní věžku. Teda spíš jejich spodní věžka to trochu nedává. Oh. He's trying to do some... Oh, I'm gonna die. Já mám Aegis, tak to je dobrý. Ale krvě. Oh, yep. Nice! Jsi přežil? Yep. Jak jsi to pro boha udělal? Nevím, facebotky. Oni nemají žádný stan? No, zavřeli mě ten Shadow ten, ale stejně jsou moc slabí na to, aby mě zabili. Evidentně. Tohle to je fakt prdela.
You're going down! Pojď tohle chcem taky. Jo, jasně. Tak ne, nemám stun range. Okej, tak nic. Jdeme to. Zatmen stole my love. A on ho furt dragonuje a vraždí prstem, ne? Myslím si mě. Já mám currently 6000 goldů. Což je takový butterfly, no. Já mám Aegis vlastně. Evasion Aegis, tyhle, please nerf. On tě ještě uzavře. Já se blinknu. Nestíhne. What? I'm just making some kill. Nee, to nedám. Ne? Haha, mám jít na Battle Hunger! OK then.